No a to samé se dá aplikovat na rozhodnutí vlády. Vláda, že jo, koncem těch 90. let vstupovala za nějakých podmínek do Severoatlantické aliance. Vstup do NATO byl bez jakéhokoliv referenda, bylo to rozhodnutím vlády a ratifikací parlamentu, to znamená, žádný plebiscit k tomu nebyl, tak tam to může proběhnout úplně stejně. To znamená udělat proces, udělat k tomu veřejnou debatu, veřejnou diskuzi a může k tomu být klidně i nějaký referendum, ale není potřeba, vůbec není. K tomu stačí politická vůle, uvědomění stran, které si uvědomují, do jakého průseru nás Severoatlantická aliance chce zatáhnout do třetí světové války a že už to není výhoda pro nás, protože za té situace, jestli vůbec tenkrát v tom roce 99 to bylo výhodné, o tom se můžeme bavit, že jo, jakmile Česká republika vstoupila, hned bylo bombardování Jugoslávie rok 99, takže to by bylo s velkými otazníky, s velkými tancujícími chucpáky, to vůbec nebudeme teď řešit, ale určitě se ta situace změnila natolik diametrálně, že i ti politici, kteří by byli zodpovědní, by řekli, ne, dneska ta Severoatlantická aliance nejenom, že nám nezaručuje bezpečnost, ona nám ji ohrožuje. A takhle by to bylo třeba říct. Konceptuálně. Ta Severoatlantická aliance už nám bezpečnost nezaručuje, ona nám ji ohrožuje.